Tajní dokumenty fondu Soros se dostaly na veřejnost díky útoku hackeru, ve kterém samozřejmě hned bylo obviněno Rusko. Dokumenty zveřejněné na web stránkách DC Leaks ukazují, že prioritním cílem fondu je zabraňování dobrých vztahů mezi Evropou a Ruskem. A používají se především ruská mass media, které dle jednoho dokumentu dostaly 500 000 dolarů USA. Taktež ukazují, že Soros hrál velkou roli v přípravě ukrajinského Majdanu a také radil Porošenkovi, jak obejít Minské dohody. A také poskytoval finanční pomoc nevládním organizacím, které narušovaly pořádek ve svých zemích. O tom, jakou roli hraje fond Sorose v geopolitické situaci ve světě a zdáli se něco změní v jeho práci po zveřejnění spousty tajných dokumentů, popovídeme si s hlavním redaktorem Polit Russia Alexandrem Ostaško. Alexandre, zveřejněná informace se stala překvapením, nebo to je to, co všichni již dávno věděli? Tohle zveřejnění především dokazuje, že Rusko udělalo správné rozhodnutí, když zakázalo fondy Sorose a vyhodilo ho z Ruska. Vzpomeňte si, kolik lidí tehdy křičelo, a co demokracie, co svoboda slova. Křičeli, jak je to možné, zakazujete mecenářské a neziskové organizace, protože oficiální aktivity jeho fondu jsou popisované jako mecenářství a neziskové organizace. A jak se zjistilo, neziskové organizace především musí přinášet dividendy. A pokud tohle mecenářství nemá výhodu pro Sorose, Soros o ní zájem nemá. Ale to nejzajímavější na nás ještě čeká, protože těch dopisů je více než 1000 a nestihli je všechny proanalyzovat. A kolik času na to bude zapotřeby? To není ani tak důležité, protože podstata je jasná, podstata ohledně Ruska a Evropy, že musel zabraňovat zbližování Ruska a Evropy v politických vztazích, v ekonomických vztazích. Pro mě osobně bylo důležité, že není všechno tak jednoznačně s Evropou. Pokud u nás je zvykem mluvit, že Evropa se nachází pod plní kontrolou Američanů, dokumenty Sorosa ukazují opak, že práce, která má postavit Evropu proamericky a postavit ji proti Rusku, je velice těžká a požaduje velice hodně úsilí a peněz. Pro mě to bylo velkým překvapením, že v Evropě opravdu není všechno takhle jednoznačně. Když jsem četla tyhle dokumenty, co plánovala fond Sorosa dělat, a velmi mě překvapila suma 500 000 dolarů, která měla být poslána mass media, zdala se mi strašně málo. Víte, není to jediná částka, o které se mluví v těchto dokumentech. Je to jenom jedna z x částek. Ano, samozřejmě, ta částka vůbec není velká. Co, nemají peníze? Ne, to vůbec není o tom. Soros je velice talentovaný biznesmen a opravdu má spoustu peněz. Těhle 500 tisíc vůbec není velká částka. Mám dvě myšlenky. Buď evropské politiky jsou docela levné a v Evropě to není moc dobré s jejich výplatami, a nebo, což je víc pravděpodobné, že Soros dostává jako stálý klient velkou slevu. Upozorním, že to není dopisování samotného Sorose, je to dopisování jeho osobních asistentů z mass media a tak dále. Například oficiální částka, která prošla dokumenty a která byla zaplacena novinám Guardian, je 100 000 dolarů, aby vyprávěli o tom, jak dobře se žije rok po Majdanu na Ukrajině. Takže Guardian není vůbec levný za jeden článek 100 000 dolarů. Ale mně se zdá, že Soros je tam stálým klientem, stále kupuje tyto služby a má velké slevy jako stálý klient. Podle vás Soros je samostatnou jednotkou? Víte, takové osobnosti jako Soros a jeho organizace nemůžou být samostatnými jednotkami. Jsou to představitelé amerických elit, kteří se snaží monopolizovat moc v celém světě a vydělávat ještě víc peněz.
Občas to dělají legálně, občas to dělají nelegálně. Například, jak můžete ocenit financování aktivit generálu NATO v radině, aby radili Porošenkovi, jak se správně vyhýbat plnění minských dohod? Je to legálně, není to legálně? Filozofická otázka. Takže samozřejmě, že Soros není samostatná jednotka. Nevíme přesně, komu slouží, republikánům, demokratům. Myslím si, že to je mnohem složitější otázka. Je jasné, že slouží elitám, kteří se snaží eskalovat napětí mezi Evropou a Ruskem a monopolizovat svět. Tajné dokumenty fondu Soros se dostaly na veřejnost díky útoku hackerů, ve kterém samozřejmě hned bylo obviněno Rusko. Dokumenty zveřejněné na web stránkách DC Leaks ukazují, že prioritním cílem fondu je zabraňování dobrých vztahů mezi Evropou a Ruskem. A používají se především ruská mass media, které dle jednoho dokumentu dostaly $500,000 USA. Taktež ukazují, že Soros hrál velkou roli v přípravě ukrajinského Majdanu a také radil Porošenkovi, jak obejít minské dohody. A také poskytoval finanční pomoc nevládním organizacím, které narušovaly pořádek ve svých zemích. A velmi mě překvapila suma $500,000, která měla být poslána mass médiím. Zdala se mi strašně málou. Víte, není to jediná částka, o které se mluví v těchto dokumentech. Je to jenom jedna z x částek. Ano, samozřejmě, ta částka vůbec není velká. Co, nemají peníze? Ne, to vůbec není o tom. Soros je velice talentovaný biznesmen a opravdu má spoustu peněz. Těhle 500 tisíc vůbec není velká částka. Mám dvě myšlenky. Buď evropské politiky jsou docela levné a v Evropě to není moc dobré s jejich výplatami, anebo, což je víc pravděpodobné, že Soros dostává jako stálý klient protože těch dopisů je více než 1000. A nestihli je všechny proanalyzovat a kolik času na to bude zapotřeby. To není ani tak důležité, protože podstata je jasná, podstata ohledně Ruska a Evropy, že musel zabraňovat zbližování Ruska a Evropy v politických vztazích, v ekonomických vztazích. Pro mě osobně bylo důležité, že není všechno tak jednoznačně s Evropou. Pokud u nás je zvykem mluvit, že Evropa se nachází pod plní kontrolou Američanů, dokumenty Sorosa ukazují opak, že práce, která má postavit Evropu proamericky a postavit ji proti Rusku, je velice těžká a požaduje velice hodně úsilí a peněz. Pro mě to bylo velkým překvapením, že v Evropě opravdu není všechno takhle jednoznačně. Když jsem četla tyhle dokumenty, co plánovala fond Sorosa dělat, takovou slevu. Upozorním, že to není dopisování samotného Sorose. Je to dopisování jeho osobních asistentů z mass media a tak dále. Například oficiální částka, která prošla dokumenty a která byla zaplacena novinám Guardian, je $100,000, aby vyprávěli o tom, jak dobře se žije rok po Majdanu na Ukrajině. Takže Guardian není vůbec levný za jeden článek $100,000. Ale mně se zdá, že Soros je tam stálým klientem, stále kupuje tyto služby a má velké slevy jako stálý klient. Podle vás Soros je samostatnou jednotkou? Víte, takové osobnosti jako Soros a jeho organizace nemůžou být samostatními jednotkami. Jsou to představitelé amerických elit, kteří se snaží monopolizovat moc v celém světě a vydělávat ještě
O tom, jakou roli hraje fond Sorose v geopolitické situaci ve světě a zdáli se něco změní v jeho práci po zveřejnění spousty tajných dokumentů, popovídeme si s hlavním redaktorem Polit Russia Alexandrem Ostaško. Alexandre, zveřejněná informace se stala překvapením, nebo to je to, co všichni již dávno věděli? Tohle zveřejnění především dokazuje, že Rusko udělalo správné rozhodnutí, když zakázalo fondy Sorose a vyhodilo ho z Ruska. Vzpomeňte si, kolik lidí tehdy křičelo, a co demokracie, co svoboda slova. Křičeli, jak je to možné, zakazujete mecenářské a neziskové organizace, protože oficiální aktivity jeho fondu jsou popisované jako mecenářství a neziskové organizace. A jak se zjistilo, neziskové organizace především musí přinášet dividendy. A pokud tohle mecenářství nemá výhodu pro Sorose, Soros o ní zájem nemá. Ale to nejzajímavější na nás ještě čeká.